My přijet na velbloud, protože pohonné hmoty moc drahé. Proti tomu tvrdě bojovat pan premiér. Vládce náš, slunce naše jasné. A proč jeho jasnost nezastropuje ceny, jak potom volal v opozici? Drnec, ty zlobíš. Úkol je jasný. Vokecat na samitu výdaje na obranu. Nebo se nevracet. Kdo se hlásí dobrovolně? Cože? Ty se ještě opovažuješ po tom všem? Já myslel... Ticho! Nebo z tebe udělám globus. Poslala bych zdrovínka toho, co to poplet. A pošlete i macinku. Pozor na angličtinu. A žádnej alkohol. Jdem na to. Prosím vás, aby se dostala na všechny. Kdo ještě naletěl volebním slibům? Do tvých snů vejdu po špičkách, ztratíš se v dluhových uličkách. Ale no už stačí. Od úplného začátku. Je to strašně falešný.